Vážení přátelé historie v terénu, vítáme vás u dalšího dílu z cyklu putování po sakrálních památkách. Nacházíme se v městysu Nepomyšl a za námi je kostel svatého Mikuláše. Ta sídelní aglomerace zde je poměrně zajímavá, protože tu máme nejenom kostel, ale zároveň i vedle něho dochovanou částečně tvrz a pod ním se rozprostírající někdejší středověkou vesnici. Vojto, jak to vlastně je s vývojem, vznikem této vesnice a zdejší zástavby? My musíme úplně na úvod asi říct, že se nacházíme na východní straně Doupovských hor, což je oblast, která už nepatří do té klasické staré sídelní oblasti severozápadních Čech, která zabírá většinu vlastně těch severozápadních Čech, to znamená oblast, která je osídlená dlouhodobě od pravěku. Ale tady se nacházíme už v místech, kam postoupila středověká kolonizace. Doupovské hory patří z hlediska osidlování k těm raným regionům. Díky písemným pramenům ze sousedního Mašťovska víme, že to osídlení do těch nadmořských výšek kolem 500-600 metrů postoupilo už v průběhu první poloviny 12. století. A tady se dostáváme právě už k té Nepomyšli, kde díky archeologii a díky povrchovým sběrům tak víme, že na severní straně Nepomyšle se nacházelo sídliště právě z průběhu 12. století, které v průběhu 13. století nahradila právě ta vesnice, o které si mluvil, která se nachází na tom svahu pod kostelem. Tu situaci nám doplňuje ten kostel svatého Mikuláše, který svými počátky sahá už pravděpodobně do 13. století, o tom si povíme více v jeho interiéru. Každopádně ten prostor, na kterém se nacházíme, je náves, která zde vznikla až v průběhu 15. století a vlastně tím nejmladším celkem v rámci toho půdorysu současného městysu. A jak je to prosím tě s tou tvrzí? První písemná zmínka nebo něco ke stavební podobě? Samotná tvrz je zmiňovaná poměrně pozdně, až v 15. století. Nicméně první písemná zmínka, která se váže k Nepomyšli jako takové, je z roku 1361. Je to dosazení faráře k místnímu kostelu, ale důležitou postavou, která tam vystupuje, je Petr z Janovic, poměrně významná postava v rámci šlechtického prostředí. On v 50. a 60. letech zastával poměrně významné úřady na dvoře Karla IV. A právě Petr z Janovic je vlastníkem Nepomyšle a můžeme předpokládat, že je jak zakladatelem kostela té jeho středověké gotické podobě, tak pravděpodobně má něco společného i možná se založením té tvrze. Já vím, Vojto, že ty si tady v Nepomyšli dělal pár výzkumů. Co vlastně z nich vyplynulo za takové závažné poznatky? Ty výzkumy probíhaly dva. Jeden se týká výstavby bytového domu, vedle kterého se nacházíme, a ten druhý výzkum se týká rekonstrukce vlastního kostela. Když si řekneme něco k tomu výzkumu na tom místě, vlastně, na kterém stojíme, to je výzkum z roku 2018, který nám významně posunul vlastně poznatky o Nepomyšli, protože do té doby nám vlastně tady jakékoliv archeologické nálezy chyběly z nějakých konkrétních archeologických situací. My jsme tady prozkoumali část usedlosti středověké, která s velkou pravděpodobností souvisí s farním okrskem, protože my se nacházíme na ploše fary, kterou máme sice doloženou až v novověku, ale můžeme předpokládat nějakou kontinuitu místa. A objevili jsme tady pozůstatky jak zahloubených objektů, tak základy nadzemních objektů, které můžeme jak pomocí keramiky, tak pomocí radiouhlíkové metody datovat do doby kolem poloviny 13. století. A ty další výzkumy, které nám posunuly znalosti o kostele, tak probíhaly především v jeho interiéru a to si povíme přímo v kostele.
to ty jsi mluvil o tom, že ten kostel by mohl pocházet už ze 13. století. To, co tady vidíme, je ale poněkud mladší. Jak to tady je? Ten předpoklad, že kostel ve své nejstarší podobě byl ze 13. století, vychází ze dvou věcí. První jsou ty nálezy v tom farním okrsku, které máme vedle sebe, které jsou datované do právě kolem poloviny 13. století. A druhou tou indicí je nález hrobu, který jsme prozkoumali tady vlastně vedle nás v rohu současné lodi. Ten hrob byl porušen základy tohoto středověkého gotického kostela, tudíž nám vyplývá, že ten hrob je starší, než je ten vlastní kamenný kostel, a jeho radiouhlíková datace nám ukázala do druhé poloviny 13. století. Mimo to, už tenhle ten hrob sám o sobě obsahoval vlastně ve výplni té hrobové jámy se nacházely další lidské pozůstatky, to znamená, i tenhle ten hrob už porušil nějaké starší hroby. A zase radiouhlíková datace těchto kosterních pozůstatků nám ukázala ještě do hlubší minulosti a do doby kolem poloviny 13. století. Z toho nám vyplývá, že se tady kolem poloviny 13. století pohřbívalo, a je více než pravděpodobné, že se tady zároveň nacházela i sakrální stavba. My jsme tady prováděli geofyzikální průzkum, bylo tady, ta sondáž tady nebyla nějak obsáhlá, ale v podstatě nevyplynulo z toho, že bychom tady pod sebou měli schovaný nějaký starší kamenný kostel, tudíž se předpokládá, že ten kostel z toho 13. století byl dřevěný a byl nahrazen tím kamenným kostelem, ve kterém se vlastně teď nacházíme, právě někdy kolem roku 1360, což doložily podrobné stavebně historické průzkumy, které ten kamenný kostel na základě té architektonické podoby a na základě těch kamenných článků, které tady máme, tak právě ho datují do doby někdy v 50. 60. letech a můžeme ho spojit s tou aktivitou právě Petra z Janovic, který si tady na Podbořansku budoval poměrně zajímavé dominium. On tady skupoval další majetky, jako například Petrohrad, a ten kostel s tím lze nějakým způsobem spojit. Když se podívám tady po té výzdobě, tak evidentně to, co se nachází v presbytáři, působí jako dojmem starším, kdežto tyhle ty nádherné fresky, které jsou tady v lodi, pašilý cyklus, svatý Krištof, svatý Jiří, tak zase dojmem poněkud mladším. Jak to je? Máme tady dvě vrstvy těch nástěnných maleb. Je potřeba říct, že vlastně ty nástěnné malby jsou úplně novým objevem, odhaleným při rekonstrukci kostela před vlastně posledních zhruba 5 letech. Do té doby se tady nacházela klasická barokní bílá výmalba a ty malby se tady postupně odhalovaly. Ta nejstarší vrstva, kterou právě máme za sebou v presbytáři, tak náleží někam do doby právě těch 60. let 14. století a asi patří k tomu úplnému původnímu vybavení kostela. Většinu těch maleb ale tady zabírají malby, které jsou mladší a které lze datovat někam do závěru 15. století. Mimo jiné teda jsou ty malbičky hodně zajímavé, protože je tam spousta lidských sídel vyobrazených, různých hrady, že jo, a nějaké drobnější objekty. Ale co mě ještě jako na tomhle tom kostelu hodně zaujalo, tak byla i jeho stavební podoba. Že ono díky tomu, co se tady, jak se dělali úpravy, tak víme o tom, jak byl ten kostel otevřen, okny a portály. Že? Ano, vlastně ta rekonstrukce kostela nejenom odhalila ty vnitřní malby, ale odhalila i tu vnější podobu toho kostela, což je poměrně výjimečné, ne vždycky se to podaří při těch rekonstrukcích. Takže my vlastně můžeme přesně rekonstruovat jeho středověkou podobu někdy v té druhé polovině 14. století. Ten kostel zaprvé, co se týče okenních otvorů, tak byl poměrně tmavý. On měl okenní otvory pouze v presbytáře a jeden jediný okenní otvor v lodi byl tady vedle nás na té jižní stěně.
což v tom dnešním pohledu, kdy známe ty barokní kostely, tak se zdá, že tady musela být prostě tma. Ale asi ten středověký kostel byl tak záměrně stavěn, když si představíme, že se tady při světle svíček kázal nějaký ten farář a vyprávěl právě třeba ten příběh Ježíše Krista, tak to musel být nějak efektní dojem pro ty na ty místní běžné vesničany. Co se týče vstupů do kostela, tak ty byly dva, na jižní i na severní straně. Na té severní straně ten vstup můžeme spojit s nějakou blízkostí právě toho šlechtického sídla, té tvrze. Bohužel ty vstupy se nám nezachovaly, nebo potažmo byly tedy v baroku upravené. A ještě jedna věc, co se týče vlastně té podoby střechy. Dneska při těch barokních úpravách došlo ke změně krovu. Vlastně výškově je stejně vysoká jak loď, tak presbytář, ale my víme, že v té gotice byla loď nižší než presbytář, a to bylo z toho důvodu, že presbytáře uší, aby měli stejně vysoký hřeben, tak vlastně museli mírně ponížit tu loď. A ještě, co se týče těch vnějších omítek, tak tam máme poměrně zajímavé nálezy výzdoby těch vnějších stěn. Kostel byl vlastně bílý celý a jenom kolem oken a na nárožích a pod římsou byl zdoben takovými pěknými šedomodrými linkami. Tím se s vámi z krásného kostela v Nepomyšli loučíme a někdy na viděnou třeba u dalšího dílu nebo na výstavě. Čus, hoci.